Jmenuji se Kateřina. Je mi 25 let a vystudovala jsem strojařinu. Nedávalo mi smysl zůstávat v oboru, tak jsem se začala hledat. No a stále se ještě hledám. To, co mi smysl dává, je pomáhat lidem. Před nějakou dobou jsem se setkala s příběhem mojí kamarádky, kterou v práci obtěžoval šéf. Nakonec z té práce musela odejít. Začala jsem si všímat, že v mém okolí se hodně žen setkává s nějakým stylem obtěžování. Rozhodla jsem se, že udělám dotazník, abych se dozvěděla víc. Sepsala jsem otázky, dotazník jsem rozeslala a dostala jsem přes 300 odpovědí. Nejčastější věkovou skupinou byla skupina od 19 do 25 let. Co se týče statusu, jednalo se často o středoškolačky, taky vysokoškolačky, pracující i nepracující ženy, ženy na mateřské a taky pár v důchodu. Otázka, která mě zajímala nejvíce, byla, jestli se někdy setkali s obtěžováním. Víc, ještě víc. 83,3% řeklo, že ano. Dál jsem se ptala, kde to bylo. Často ve škole, v práci, na párty, na ulici a taky v MHD. Byli to spolužáci, kolegové, učitelé, nadřízení, ale nejčastěji cizí muži. Jak to probíhalo? Buď to slovně, nebo fyzicky. U některých otázek jsem nechala volno na napsání příběhu, zkušenosti nebo názoru. Tyto otázky byly nepovinné, a stejně na to odpověděla skoro každá. Uvědomila jsem si, že nechci, aby ženy byly jen v textu, ale aby byly vidět a slyšet. Tak jsem je začala fotit a nechala jsem je mluvit. A on mě teda pustil, tak já jsem tak jako popadla prostě jako na kolena. A zvedla jsem se a otočila jsem se na ně, jako co to bylo za člověka, jako jo. A on mě ještě řekl, říkej, že se ti to nelíbilo. A napríklad môžem popísať situáciu, ktorá sa mi stala v škôlke, kedy som mala asi 4 roky. Jeden z mojich spolužiakov, chlapček, mal narodeniny a učiteľka ho vlastne akoby vyzvala pred celou triedou, aby si vybral jedno dievča, ktorému dá pusu. A on si vybral mňa a ja som to odmietla, na čo v zápätí som dostala ako pucung od tej učiteľky ako malé dievčatko, že proste toto sa nerobí a aká som to ako dievčina. V tu chvíli řekl: Slečno, budete pokračovat s tím svlíkáním? Mám tady zůstat nebo mám jít dál? No jo, tak jsi hezká holka, že jo, se nemůžeš divit, buď ráda, ne? Tak se tam jako tobě to nepřipadá nechutné? Třeba když na tebe někdo zařve, postříkal bych tě? No jo, ale tak jako, co s tím chceš dělat? Prostě to ignoruj. No a potom si přečtete, že v Chicagu zabili holku, na kterou nějaký takovej chlap pokřikoval, ale ona to ignorovala, protože se chtěla dostat domů. Ale jeho to ignorování natolik rozčililo, že ji prostě zabil. Takže myslím si, že ignorace není odpověď nikdy. Nejsem ráda, když kdokoliv upozorňuje, ať už jako ze vtipu, jako na moji osobu, že jsem hezká se sexuálním podtextem, když v tom cítím tu jejich animalitu, která najednou je zbaví veškerého gentlemanství a zdravého úsudku. Často je to považované za takové drobnosti, jsou to vlastně hlavně slovní narážky. Rádoby nevinná drobnost, která ale nám je nepříjemná. Často se bojíme si nějak projevit, protože nám budou říkat, že jo, jak nechápeme srandu, ale ono to není žádná sranda v momentě, kdy se někdo necítí dobře a je mu to nepříjemný. Ono to občas může vypadat takové to, jako že jsi prostě na povrch jako silná, že vypadáš jako silná žena a pak se ti něco stane a uvnitř se z tebe stane strašná sračka. Já sama jsem vyloženě traumatizující zážitek neměla. Ale takových těch drobných, rádoby drobných, těch bylo plno.
že na mě pokřikovali na ulici, nevhodně se dívali, nebo že týpek masturboval a přitom na mě koukal na pláži u moře. Byly to nepříjemné věci, hodně nepříjemné. Chlapi, napadlo vás někdy, že ty věci, co jste teď slyšeli, si mohla zažít vaše spolužačka, kolegyně, ale taky třeba mamka, manželka, dcera nebo sestra? A víte, jak se zachovali v takové situaci? Pár z nich vědělo, co mají udělat. Pár z nich řeklo, že jim něco vadí. Nebo se bránili. Ale 50% z nich napsalo, nevěděla jsem, co mám dělat. Čím větší respekt máme sami k sobě, tím větší respekt potom k nám má i to naše okolí. Uvědomit si, že jsem rovnocenný partner, že jsem jedinečná bytost, bez toho, jak vypadám, jak mluvím, odkud jsem přišla, bez toho, co mám na sobě. Je to těžké se za sebe postavit, je to těžké postavit se za někoho druhýho, ale často to, že se třeba postavíme za někoho druhýho, nám pomůže si se i líp postavit sám za sebe. Je pre mňa dôležité sa zastaviť a s tou osobou to vykomunikovať, pokiaľ možno citlivo, ale zároveň rázne, aby bolo zrejmé, že toto je môj názor, takto sa cítim a konečná. Hej, že stanoviť si tie svoje hranice, udržať si to a už ako to príjme ten druhý, to je vlastne jeho problém a nie môj, lebo ja si strážim to, čo cítim a ako to mám. Mám takovou radu, nebo spíš takové moje přání, že si myslím, že by bylo důležité, aby se všechny ženy naučily říkat ne, aby řekli, co se jim nelíbí a nebáli se, že tím někomu ublíží, protože když nebudou jednat i ve svůj prospěch, tak to odpikají oni sami. Budou situace, které třeba nezvládneme úplně ideálně, že jsme v šoku, jsme překvapení, vůbec by nás nenapadlo, jak tohle někdo může říct. Poprvé jasně, nestihneme zareagovat, ale po druhé už jsme víc připravení, už to víc čekáme a už dokážeme na to zareagovat, dokážeme říct, prosím tě, nech toho, chováš se jako idiot, mohl bys toho nechat, je to nepříjemný. Klidně si říct o pomoc i jako někde jinde. Je to naprosto v pořádku. Uvědomila jsem si, díky tomu dotazníku a vlastně celému tomu projektu, kolik žen neví, co mají dělat, neví, jak mají zareagovat. A došlo mi, že musíme začít od sebe. Musíme přijmout sebe, mít se rády, najít se, abychom dokázali reagovat a dokázali se za sebe postavit. Učili se pomáhat ostatním a inspirovat se, nebo to inspirací být.